Dneska to bylo parádní, tlapky. A zítra si ten kovbojský den pěkně užijeme. Já budu fandit. Jíháu. Nestalo se snad něco u pašíků? Jejda, je náměsíčná. Au, uvízl jsem. Radši zavolám odvážné tlapky. Díky, rable. Co vaše noha? Trochu odbahná, ale v pohodě. Tady, tlapky. Rable, pošli sem balíky slámy, aby ji chytili. Tamhle je. Chasey, teď míří k Oscarovi a Čikoletě. Jasně, Ryderé. Sky, letecká podpora. Musíme ji udržet od kraje, než dorazí Sky. Chasey, vylez tam. Přísavky. Paní starostko, stát. Promiňte, uniklo mi něco? Měla jsem super sen. Tlapky připraveny do akce, Ryderé, pane. Plovoucí parket pana Vignata vyletěl moc vysoko. A jelikož máme spoustu tanečníků a jeden hodně velký parket, potřebuju všechny tlapky na palubě. Jasná Jdeme věc. Jdeme na to. Spolehni se. Bezva. Odvážné tlapky už se ženou. Musíme ten parket vyrovnat, lidičky. Držte se. Už jsme tady. Žádnou paniku, lidi. Mám ještě v rukavu pár dobrých tahů. To nebyl jeden z nich. Určitě jsem vyhrál, takže si tu trofej můžu hned teď vzít. Lituju, ale trofej se bude předávat až po koncertu, starosto Humdingre. No, ty máš svůj rozvrh a já zase svůj. Ale myslím, že už to mám. Wow, Ryderé, co se to děje? Ten rozbitý ovladač asi spustil trysky. Ale teď míříme k zálivu. Robopse, leť nad ten parket a uvolni lana z háky. Tlapky, připevněte háky k platformě. Rocky, vypni trysky. Jasně, jsou vypnuté. To ne. A trofej patří tady. Tlapkové patrole předvedli nejlepší tanec večera na parketu i mimo něj. A díky za záchranu. Žádný problém. Kdykoliv vám parket tančí rock'n'roll, stačí štěknout o pomoc. A teď prosím pozor, zatleskejte kočičí partě. Až budete v nesnázích, stačí mňau a zachrání vás. Zase ta koťata. Ale Adventure Bay se pomoc hodí vždycky, ne? Jen se neboj, Chasey. Tlapková patrola bude pro naše město vždycky na prvním místě. Ovšem ne na dlouho, když je budou moje koťata předhánět. Díky, Ryderé. Na zahrádku pořád padají zbytky jídla. Ryderé, na střeše je kotě a něco hází dolů. To asi ne. To nemůže být kotě. Já to věděl. Starosto Humdingre, to vy jste nastražil všechny ty lumpárny, že ano? Koťátka, jdeme. Pa, pa. Ča, ča. A, nic nevidím. Otravní radci.
Pane starosto, jste v pořádku? Pomoc, koťata! Mňoukám přece o pomoc! Myslím si, že teď nemají čas. Sky, potřebujeme záchranné lano. Už letím! Děkuji vám, patrolo, že jste mě i mou partu zachránili. Není zač, starosto Humdingre. Kdykoliv je potřeba, stačí štěknout o pomoc. A pokud to nezabere, tak prostě křičte. Tlapky připraveny do akce, Rajdre, pane. Díky, že jste přiběhli. Míč starosty Humdingre rozbíjí po městě věci a kazí melounový festival. Na tuhle misi potřebuju Chase. Vezmeš si síť a chytíš míč, aby už nic dalšího nezničil. A Rockyho. Pomocí nářadí opravíš to, co už míč rozbil. Bezva, odvážné tlapky už se ženou. Tak šup, tu síť. Jo, mám ho. To ne, drž se dál od mého geniálního melounu. Paní starostko, zachráníme vás a vím, která tlapka to zařídí. Haló, tady jsem. A teď už tady, to bylo těsné. Ten míč skáče jako bláznivý. Musíme ho zastavit, abychom zachránili starostku. To je ono. Rocky, musíš se mrknout do svého auta. Připrav se na dávání košů. Jasně. Musím tu trampolínu upravit. A teď je z ní největší basketbalový koš. Humdingrův obří melouny jim nepropadne a zaručeně ho zachytí. Jdeme na to. To stačí. A právě včas. Chasey, tvůj odpalovač. Teď Sky. Díky, tlapková patrolo. Nemáte zač. Kdykoliv máte problém, stačí štěknout o pomoc. Jste v pořádku? Co je to za rámus? Rybníček, kam zmizel? Zavolám odvážné tlapky. Co je to za zvuk? Tady. Voda musela utéct tímhle kanálem. Vyšleme tam něco malého, abychom se mohli podívat. Špione Chasey, potřebuju tebe a dron. Dron. Bezva. Mrkneme se, kam se dostal. Hele, ten kanál ústí do tunelu. Kam až ten dron doletí, Rajdre? Až sem. Dron asi v tunelu narazil na překážku. Myslíš, že stejná zastavila i vodu? Možná. Měli bychom to prověřit. Zumo, podíváme se do toho tunelu. Super! Když odstraníme pár prken, voda začne znovu téct. A pak se ten rybníček znovu naplní. Dobrý nápad, Rajdre. Opatrně, aby se voda nevylila všechna najednou. A teď rychle pryč, než se tunel zaplaví. Já! Juhu! Žádný strach, kačenky. Rajdr vám rybníček zase naplní. Juhu! Ve svém balonu jen tak létám si. Za velkým dobrodružstvím já se vydám, kam jen chci. Nebojím se, stačí jen být stále nad vodou. Jsem cestovatel Travis a tohle je má velká show. Bracek! Víš co, budu ti říkat?
Racko letá! Racko leto, tamhle to je! Severní pól! Co? Bez sněhu? Ahoj, Trekre, co je? Hele! Připadám si jako v zimní pohádce. To je Čikoleta. A Travis? Jo, a on si myslí, že je na severním pólu? Už jedeme. Robopse, vydej se do džungle. Ahoj, Rajdre, je nahoře. Vydržte, Travisy, jdeme pro vás. Rajdr, jak jste se dostali až sem na zamrzlý severní pól? Chasey, vypust síť, do které Travise a Čikoletu zachytíme. Dostaneme vás dolů, Travisy. Pospěšte si, hele. Tohle dobrodružství je čím dál lepší, přímo úžasnější. Chasey, vypust síť. Ruff, síť. Hopsa hejsa, kde je pavouk, co upletl tuhle síť? Musí být obrovský. A tak se slzou v oku loučím se severním pólem. Bohužel se též musím rozloučit se svou věrnou společnicí, Raskoletou. Ale mám novou kamarádku. Kam to bude, Křečkoleto? Vítejte v Barkimbergu, pane Starsy. Je mi ctí tu. Bude mi skutečným potěšením, když si se mnou dáte před koncertem čaj. Super! Proč to Lukovi tak hrozně trvá? Princezno, byl jsem v jeho šatně a prošel jsem celý hrad, ale nemůžu ho nikde najít. Luke Stars zmizel. Radši zavolám odvážné tlapky. Odvážné tlapky, já vás tak ráda vidím. Princezno, přijeli jsme, jak jen to šlo. Rocky, my dva to prohledáme uvnitř hradu. Sky, ty to prohledej zvenčí. Jdeme na to. Rozumím, Ryder. Jasně. Wow, wow. Obávám se, že se nikdy nenajde. A záře reflektorů bude má. Za touhle zdí není. Hledej dál. Sky, vidíš Luka? Něco vidím. Není to klobouk? Uvízl v okně ve východní věži. Výborně, Sky. Vnitřní zeď východní věže je asi někde tady. Rocky, zkus prohlédnout zeď. Tyjo, je tam skrytý výtah. To je Luke, je v té komnatě. Dobrá práce, Rocky. Rable, Sky, sejdeme se před hradem. Jdu na to, Rajdre. Stavební drapák. Klobouk pro štěstí. Díky, tlapky. Zachránili jste mě. Zavolal bych, ale Zlatíčko mi sebrala telefon a zavřela mě tu. Hlavně, že jsi v pohodě. Musíme tě dostat na koncert. Dámy a pánové, Luke Stars! Zdravím, Barkimberg! Promiňte, že jdu pozdě. Luke! Vítejte na Adventure Base Camp průvodu obřích balonků. Co? Teda. Co je to? Co to je? Všichni ke mně vzhlíží. Konečně! Ale na programu balón starosty Humdingera nevidím. Ale jako dobří sousedé si vždy vypomůžeme. Pane starosto, prosím, zaujměte své místo na konci řady. Pomoc! Rocky, balón starosty Humdingera se vymkl kontrole. Potřebuji, abys ho zachránil. Jedeme na zelenou! Zachraňte někdo Humdingera, prosím! V noze má díru. Když ji svými kleštěmi zacpeš, zpomalí a tlaptulník ho bude moct chytit. No, cpaní mi vždycky šlo. Kleště! Skvělá práce. Teď už ho můžeš pustit, Rocky.
Už ten průvod skončil, nebo co? Ne, teprve začíná. Jeden dárkový balónek pro tebe. Šťastný den průvodu balónků. Tohle je ten nejlepší průvod na světě. Začíná být pěkná tma, radši zapnu maják. Co ještě můžu udělat? To je tak hustý! Jestli pak bych mohl využít světlo jako reflektor. Jo, teď ho ještě zesílím na maximum a pak budeme moct rozjet nejúžasnější živé vysílání na světě! Co teď? Ta velká loď neuvidí ostrov. To ne. Zabouchl jsem si a klíče jsem nechal uvnitř. Zavolám tlapkovou patrolu. Dveře se zabouchly. Chasey, vezmi si přísavky, vylez nahoru a protáhni se tím oknem. Ruff! Přísavky. S tím bych mohl dělat fakt parádní triky. Zuma, jak to jde? Je tu hrozná tma, Ryder. Navíc si myslím, že mě kapitán nevidí ani neslyší. Drž si odstup, Zuma. Neboj, Ryder, a budu dál volat kapitána. Už jsem tady a hned jsem dole. Schořela žárovka. Potřebujeme novou. No jasně, už sere se. Ale pospíš si. Jinak se loď rozbije o břeh. Ryder, loď je v bezpečí. Hele, teď jsem viking. Nic nevidím. To ne, to je nepořádek. Musíme to uklidit, mini patrolo. Je, kde je želva? Ou, tamhle je. Želvo, stůj! Týme, želva utíká a pěkně rychle. Nechceme, aby zabloudila. Mini patrola už se žene. Jsem si jistý, že želva utekla někam tam. Ha? To není želva, to je miska z muzea. A umí chodit? Oh, je to myška. To znamená, že želva je pořád v muzeu. Ale kde to muzeum je? Alexi! Oh, je čas zavolat patrolu. Vidíš něco, Chasey? Ani ne, Ryder. Zapni světlo. Třeba ho Alex uvidí. Ruff! Světlo! Alexi! Parto, někdo nás schání. Myslím, že to je patrola. Haló, tady jsme! Chasey, posviť nám tamhle. No, nevidí nás, ale snad uvidí tohle. Haló, tady jsme! To je Alex. Našli jsme je. Jedeme. Promiň, Ryder, že jsem nikomu nic neřekl. Slibuju, že už se sám nikdy nikde po nocích toulat nebudu. Už jeďte a užijte si dovolenou. Díky. Víš jistě, že jedeme správně? Nic v té mlze není vidět. Ten hotel má být první třída. Garby nám ho osobně online rezervoval. Ha, je tu pláž. Já jsem věděl, že jedeme dobře. Hele, je tu i lehátko a všechno možné. Ale kde je ten hotel? To musí být on tamhle. Není to tak špatné. Jú, podívejme. Jsou tu parádní klobouky. Ty budou nejspíš pro hosty. Koťátka, tady je tuňák. Co to je? Vetřelci? Šmejdí mi v mé tajné skrýši,
Tohle jim ale nemůže projít. Vlastně jim to neprojde vůbec, kde pak? Je čas skrýš uzavřít. Co je to za rámus? Možná jsme blízko letiště. Ha, a máte to, vetřelci. Jste v pasti. Spolu s mými koťaty. Ha, moje koťátka! Dobrý den, pane starosto. Ahoj, Rajtre. Odvážně jsem uvěznil pár vetřelců ve své skrýši velkým balvanem. Ale má koťátka tam zůstala uvězněna taky. Hned tam budeme. Starosto Hamdingre, tohle je ten balvan? Ano, pospěšte si. Jestli se koťátkům něco stane, nevím, co budu dělat. Velký balvan je v pohybu. Díky bohu, že vás ti oškliví vetřelci hrozně vyděsili. Kdo jsou ti vetřelci? Je, Ryder, taky jste si zamluvili tenhle hotel? Jo, je, to je náhoda. Tlapky připraveny do akce, Ryder, pane. Děkuju. Ve městě se ztratili 3 ptáčci. Na tuhle misi budu potřebovat Sky. Vezmeš vrtulník a podíváš se na obloze po ptáčkovi Mirně. Je jediná, kdo umí létat. Do oblak a ještě dál! Bezva! Odvážné tlapky už se ženou! Ryder, našla jsem naše ptáky, ale letí pryč! Co? Všichni 3 Sky? Vždyť slepice a pštrosy nelétají. Létají, protože sedí v balónu. A je. Za tím balónem. Sky, zkus vrtulníkem stáhnout balón dolů. Vydržte, ptáčci. Padající pštros na 12 hodinách. Chasey, chyť ho do sítě. Wuf, síť. Výborně, Chasey. Díky, ale Čikoleta je tam úplně sama. Trevisy, dostaneme vás nahoru, abyste dosáhl na lano. Maršle, doprav sem rychle hasičské auto. Jsem v jednom ohni. Jsem tu, Rajdre. Fajn, vytáhni žebřík. Hop, žebřík. Tak, Trevisy, víte, co dělat. Jo, skoro. Mám to. Žádný strach. Pasažere, já, cestovatel Trevis, nyní přistanu se svým balonem do bezpečí k centrále. Děkuji, Rajdre a tlapková patrolo. Zachránili jste zbloudilé miláčky. Kdykoliv máte opeřený problém, stačí štěknout o pomoc. Tlapky připraveny do akce, Rajdre, pane. Starostka Goodwayová uvízla, když pronásledovala křečici starostku Goodfouskovou. Starostka křečice? Oh. Musíme pomoct lidské starostce a zachránit tu křeččí, než se stane malér. Na tuhle misi potřebuju Rabla. Rabl už se žene. A Chase. Chase jde přímo do akce. Bezva, odvážné tlapky už se ženou. Patrolo, díky bohu, dostaňte mě z toho betonu. Jen žádný strach, Rabl ví, co má dělat. Mas, zbíječku. Díky, Rable, ale co starostka Goodfousková? S Chasem ji najdeme. Nevíte, kam se poděla? Kotálela se tudy. To ne, řítí se k vodě. Zachráním ji. Nevidím ji. Hele, mládě velryby. A je na něm starostka Goodfousková. Zumo, potřebuju tě s ponorkou na bleskovou záchranu. Jde se do vody. Jsem tu, Rajdre. Pod břichem velryby. Super, počkej na můj signál. Tak jo, Zumo, teď. Jo, jasně. Přijde lechtačka. Paf, drapák! Lechty, lechty, lechty! Už letí! Chytí, Rable! Už jí mám, jo! Mám jí! Jsi paša! To bylo úžasné! Děkuji, patrolo! Není zač, paní starostko. Kdykoliv se vám ztratí mazlíček, stačí štěknout o pomoc.
Tlapky připraveny do akce, Rajdre, pane. Strejda Otis nás potřebuje. Vydal se hledat ztracený zlatý důl a uvízl v pasti někde uprostřed džungle. No, nazdar! To ne! Na tuhle misi potřebuju... Chase! Vezmeš si dron a prohledáš džungli. Chase jde přímo do akce. A Trekra! Využiješ lana a svůj supersluch a Otise najdeš. A s pomocí svého nářadí ho osvobodíš. Jsem jedno ucho. I'm all ears. Bezva! Odvážné tlapky už se ženou! Strejda bude nejspíš tady. Ale kterým směrem šel? Chasey, vyšli tamhle svůj dron a zkus ho najít. Jasná věc. Dron! Trekre, a ty se pokus o ty se najít pomocí svého skvělého sluchu. Dobře, hap, lana ven. Otisy? Haló? Aj, je dost pozdě, za chvilku se setmí. Ale nevadí, Strejda mě potřebuje. Haló? Haló? Je tu někdo? To zní divně. Strejdo, Otisy! Nazdar, jsem celý bez sebe, že tě vidím. Vydržte, jdeme dolů. Díky bohu. Ha, nářadí. Díky, patrolo. Promiňte, že jsem vám nadělal takový trable. Není vůbec zač. Kdykoliv se ztratíte v džungli, stačí štěknout o pomoc. Pozor, žene se sem sněhová bouře. Schovej se, dostanu. To ne. Vlče by se mohlo ve sněhu ztratit. Musím mu pomoct. Jen se neboj, to bude dobré. Rychle, najdeme si úkryt. Dívej, jeskyně. Za mnou. Není tu útulno? Tady tu bouři přečkáme. A je, to není dobré. O, neboj se, najdeme cestu ven. Ten sníh už zmrznul. Nepůjde se jim prohrabat. Už vím. Hop, kotva! To je lepší. Poběž, je to sranda. Přidej se ke mně. Do práce se musíš dát, pomůže kamarád. Všechno půjde s písní líp. La, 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 la. Bude chvíli trvat. Tlapková patrola! Hrabej prcku! Dostaneme se odsud! Našli jste nás! Jo! Konečně mám moc, po které jsem vždy toužil, budu nejsuprovější starosta na světě! Jsem super Hamdinger. Ne, koťátka, vraťte se! Ochácio, každou chvíli tudy projede vlak, který poveze vzácné bílé tygry zpátky domů do džungle. Hele, už jsou tady! Koťátka! Velká bílá koťátka, jupí! Dětičky, mám pro vás kamarády. Dítě moje. Moje kotě. Pane starosto, ne. Chytím ho do sítě. Moje dítě.
co se stalo? Ha, rokle! Ha, tygr! Pomoc, pomoc! Rychle síť! Mocná tlapka to pěkně roztočí! Já první, já... To je létající tygr! Kdykoliv máte kočičí problém, stačí mňau o pomoc. Oceánem písku v dál spolu plujeme, a když poklad najdem, boháči budeme. Za pokladem plujem, kde ho jen najdem. Joho! Rajdre, díky bohu, že jsi tady. Nemůžu nikde najít děti. Nebojte se. Větrný rukav ukazuje směrem, kterým fouká vítr. Teď, když známe směr větru, Zuma nás může navést na zbloudilé děti. Je na čase zvednout kotvy a vyrazit. A je, narazili jsme na souš. To ne, plachta! Rychle, všichni se jí chyťte, honem! A ty se drž mě, čikovrleto! Ale, jak se dostaneme dolů? To nevím. Rajdre, ztroskotaná loď! Pomoc! A tamhle je posádka! Pomoc! Teda, jak se tam vlastně dostali? A jak je dostaneme dolů? Dobře, Julie, ty první! Já vím, Čikoleto, taky se trochu bojím, ale to nic. Rajdre, zvedá se vítr a vrtulníkem to hrozně hází. Máš pravdu, Sky, budeš se muset stáhnout. Wuf, zipline. Jste připraveni na divokou jízdu? Čikoleta se nemůže dočkat a já taky. Děkuji ti, Rajdre, že si všechny dostal v pořádku domů. Kdykoliv je nějaký suchozemský pirát v maléru, stačí o pomoc. Tlapky připraveny do akce, Rajdre. Pane, musíme najít ztracenou mapu a spravit rozbité saně, jinak Santa nebude moct rozvést vánoční dárky. Kde je moje mapa? Ale ne. Na tuhle misi potřebuju špiona Chase. Špion Chase jde do vánoční akce. A Rockyho. Jedeme na zelenou, na severní pól! Bezva, odvážné tlapky už se na Vánoce ženou! A to nebez! To je marné! Rocky, zkus zjistit, co se na saních porouchalo. Jdu na to! Je čas najít ztracenou mapu. Chasey, objevíš nějakou stopu? Jasně. Myslím, že cítím skořici. To bude z té buchty, co jsem jedl, když jsem procházel mapu. Co? Takže i mapa bude vonět po skořici. Cítím ji, jde to tamhle z toho směru. Uf, dron! Jak to jde s těmi saněmi, Rocky? Bude to oříšek. Tu techniku jsem nikdy neviděl, ale snažím se. Bezva! Rajdre, našel jsem část mapy na vánočním stromě. Na téhle části je Adventure Bay. Jestli Santa neuvidí, nebude vědět, že má zastavit. Musíme tě vzít na severní pól a rychle. Ale zdá se, že moje saně na dobro odešly. Jen klid, jsou jiné způsoby, jak tě tam dostat. Tak deše, tak pensre. Santo, počkej! Ho, ho, ho! Co to je, Percy? To je chybějící kus mapy k rozvážce dárků. Adventure Bay, ovšem, na ty milé lidi zapomenout nechceme. Díky, Percy. Za všechno vděčím Rajdrovi a tlapkové patrole. O, Santa, je to vážně on? Yes! Hoho, jste hodní psíci. Tlapky připraveny do akce, Rajdre, pane. Díky, že jste přiběhli. Al, Yumi a Bettina zrovna jeli domů a uvízli na padacím mostě. A ten se zaseknul. Chasey, ty pomocí navijáku zařídíš, aby auto nespadlo do řeky. Marshle, pokusíš se s pomocí žebříku dostat k autu. A Rocky,
Ty máš nářadí a most opravíš. Odvážné tlapky už se ženou. Jsi rychlý, Roky. Tohle kolečko má správnou velikost. Jenomže nemá správný počet zubů. Skvěle. Chasey, přitáhni naviják. Tak prosím, správný počet zubů. Ráčna. Jak dlouho ještě, Roky? Ještě pár minut. Zavolám posilu. Sky, potřebuju zvednout Betinu. Do oblak a ještě dál. Chasey, a teď síť na bezpečné přistání. Vždyť přistává na druhé straně mostu. Roky, chop se na vijáku. Chasey, odvezu tě tam na čtyřkolce. Pozor, Rydre. Uprostřed mostu je velká mezera. Lov, síť! Už to nedře! Roky, pomoz Alovi. Přitáhni ho navijákem a zároveň ho zajisti. Jasně, Rydre. Díky, že jste nás dostali dolů, tlapková patrolo. Rádo se stalo. Kdykoliv máte problém, stačí o pomoc. Tlapky připraveny do akce, Rydre, pane. Díky, že jste tady. Budeme potřebovat něco super rychle postavit. Kapitán Gordy se dostal mimo kurz. Musíme mu pomoct bezpečně přistát. Je zapotřebí, aby mu tým postavil přistávací plochu. A proto tohle bude velká stavební záchrana. Jdeme na to! Můžeš se na nás spolehnout. Celý tým povede zkušený stavitel. Rubble se svým dokonalým stavebním strojem. Odvážné tlapky už se ženou! To ne. Gordy má přistát tady, ale není tu pro přistávací plochu prostor. Je to moc úzké. Když to nejde do šířky, co do výšky? Co chceš postavit, Rable? Věř mi a drž se mých instrukcí. Nejdřív rozebereme starou přistávací plochu. Pro někoho odpad, pro jiného poklad. Zumo, navrtej ty sloupy tady. Rydre a Chasey, a teď ty sloupy pěkně uložíme. Oh, vidím Gordyho loď. Musíme si pospíšit. Kapitán Gordy na nás spoléhá. Rable, to je nejlepší přistávací plocha na světě. Rablova fešácká skluzavka. Už je tu! To je ono! Perfektno! Rydre, ozvi se, prosím. Je Gordy v pořádku? Nebojte, právě bezpečně přistál. Díky, Rydre, vše je zachráněno. Rable si zaslouží velký dík. Netopíří rodinka. Podívej na ty chlupaté rošťáky, jak spí. Spí dál, netopírku, ještě není čas vstávat. Tohle není zlato, jen staré víčko od láhve. Sezův! Možná, že jsou tam dole lidé. Rychle, musím je běžet varovat. Sesuv! Sesuv! Co je to za zvuk? Sesuv! Ja? Musíme odsud pryč. Netopíři, musíte ven. Je po všem? Teď je po všem. Tak co, jste v pořádku? Jsme, strýčku Otisy. Děkujeme za varování. To ne, netopírci jsou uvězněni v jeskyni. Vydržte, maličcí. Zavoláme na pomoc tlapky. Téda, to je přesně kámen, jak jsem si představoval.
Neboj se, netopírku, tvou rodinu vysvobodíme. Everest, víš, co máš dělat? Hop, drapák! Je na čase ten balvan odvalit. Oh, díky za záchranu netopíru, tlapky. Když máte potíže s netopíry, stačí štěknout o pomoc. Tlapky připraveny do akce, Rajdre, pane! V Chaseově stylu ztratil se Oscar z farmy Vingnatových. Chudák Oscar! A musíme najít podivné vozítko ze šrotu, které Jumi viděla ujíždět po cestě. A proto tohle bude velká záchrana, tlapky. Chase jde přímo do akce ve velkém stylu. Bezva! Odvážné tlapky už se ženou! Chasey, to je ten šrot mobil? Lav! Zvednout kabinu! To bude to vozítko, co viděla farmářka. Sky, zkus se podívat, kdo tu věc vlastně ovládá. Rozumím, ale letím tam. Paf, brýle! Zdá se, že tu hromadu šrotu řídí pštros. To musí být Oscar. Vingnatovi budou rádi, že jsme Oscara našli. Ale pořád to auto musíme zastavit a dostat ho ven, než to do něčeho napálí. Jasně, Ryder. Sky, kam Oscar jede? Míří směrem do města. Jestli to vozítko pojede dál, vjede rovnou do zátoky i s Oscarem uvnitř. Zumo, vezmi prkno a zastav Oscara. Silniční prkno! Paf! Retarder! Dobrá práce, Zumo! Je celý? Zachránili jste nám našeho velkého kluka? Kdykoliv vám ujede pštrosí kluk, štěkněte o pomoc. Kdysi dávno, kdykoliv nastal úplněk, lidé se měli velmi na pozoru, když šli někam ven, protože se tam něco v křoví plížilo a slítilo a čmuchalo a vylo. To něco bylo divoký vlkohavík. Zelená je dobrá na spaní. Jé, já ale rychle běžím. Kéž by mě takhle viděli mý kamarádi. Asi bych je vyděsil. Fuj, to smrdí jako skunk. Teda, to je poprvé, co se mě nějaký skunk bál. Ne, stůj, neboj se. To mi to ale skáče. Být vlkohafík je celkem sranda. Je tam někdo? Míšo, běž pryč. Nebo... To jsem jen já, Rocky. Vlkohafík, vlkohafík. Zdá se, že tu někdo měl pěkně divoký sen. Ale že si toho medvěda pořádně vyděsil a zachránil nám marshmallow, díky. No jo, máte-li nějaký problém, stačí zavít o pomoc. Tlap rytíři připraveni do akce, Rajdre, pane. Musíme dostat laskonku z jiskříkových zad. Mama! A opravit dráhu turnaje. Takže na tuhle misi potřebuju... Sky. Tlap rytíř letí do oblák. A Rockyho. Jedeme na zelenou. Bezva. Tlap rytíři už se ženou. Díky, že jste tady tak hrozně rychle, tlap rytíři. Sky, už jsi něco zjistila? Zatím po drakovi i laskonce ani stopa. Hledej dál a jak něco zjistíš, dej nám vědět, prosím. Tady je to ulomené. Mám v autě něco, čím to hned spravím. Pro jednoho odpad, pro jiného poklad.
Skvělá práce, Sire Roky a Sire Rable. Sky, už vidíš toho splašeného draka? Našla jsem Jiskříka, ale létá jako pominutý. Nemůžu se k němu dostat blíž. Zkus ho nějak zaměstnat, Sky. Můžu si je půjčit, prosím? Díky. Jiskříku, nedal by si tady ty dva obří marshmallowy? Pojď si pro ně. A mám tě. Jo. Děkuji, Rajdre a Tlapritíři. Zachránili jste dnešní rytířský turnaj. Není zač, výsosti. Kdykoliv vám drak zkazí den, stačí štěknout o pomoc. Jíha! Tady je! Ahoj! Kša! A kša! Já jsem strašák! Nastupovat! Super kostým. Jo! Hustý kostým. Tak děkuju, totiž... Jo, je to hustý kostým. Koleda! Dědo, zavolej odvážné tlapky. Rajdre, dítě v kostýmu obřího pavouka nám bere sladkosti. Jdeme na to. Žádná velká práce neodolá naší tlapce. Přestaň, ty, ty! Ať už je v tom zlobivém pavoučím kostýmu kdokoliv. A je! Padáme odsud, bando! Ruff! Síť! Jejda, uvízli jsme! Rable, vytáhni svůj jeřáb. Potřebujeme, abys odlepil pavouka z pavučiny. Oh, dobře, že to není pravý pavouk, protože to by bylo vážně děsivé. Jú, pan Bonek, ten musím mít. A je. Moje bonbony, ne! O, děkuji, Rajdre. Šli jste z hafíky doslova až na kost, abyste zachránili Halloween. Nemáte zač. Máte-li problém, stačí jen štěknout o pomoc. A klobouk mi udělejte větší, ať je to největší klobouk na světě. Starosto Hamdingre, okamžitě toho nechte. Ha! Když vy máte sochu slepice, já můžu mít ze skály vytesaného největšího starostu ze všech. Mně! Zavolám Rajdra. Na tu tvář bylo třeba vytesat velký kus kamene. Rable má pravdu, ten kopec není stabilní. To jsou nesmysly. Momentíček. Proč má ta moje socha špičaté kočičí uši? Nevadí, dokončím si to sám. Jak by mohl kotě dělat starostovskou práci? Mám z toho hodně, hodně špatný pocit. Já taky. Zavolám posily. Marshle, Chasey, Zumo, Rocky, volám o pomoc. Aha, teď máš dokonalé uši jako já. Hotovo. Ne. Ne, míří přímo do Adventure Bay. Sky, teď ten kámen nasměruj do zátoky. Najdi cestu do přístavu. Cesta je volná. Vydržte, pane starosto, přitáhnu vás. Taková práce. Teď to nikdo neuvidí, jen ryby. Starosta Hamdinger narazil s lodí do ledovce. Takže ji musíme opravit, než se potopí, aby se starostka a ostatní dostali domů. Pomoc! Takže na tuhle misi potřebuju Rockyho.
Jedeme na zelenou. A Everest. Sníh nebo led, ženu se vpřed. Bezva, odvážné tlapky už se ženou. Tak jo, přitáhneme tu loď. Dobře, Everest, musíme spojit náš tapkátor s tou lodí. Dobrá trefa, Everest. Tak, a teď ji přitáhneme. Můžeš, robopse? Hurá! Až skončíme se všemi opravami, bude na tom loď mnohem líp. A starosta Hamdinger bude moct odvést všechny zpátky do Adventure Bay. Počkat, kde je vůbec starosta? No, totiž. Ha, jeskyně, vsadím se, že je ten poklad tady. Počkejte, starosto Hamdingre, opatrně, strhnete tím lavinu. Byl jsem už tak blízko, už jsem to cítil. Tak, to by mělo stačit. Můžete vyrazit na cestu. Rajdre, díky, že jste nás nenechali v brindě. Žádný problém. Kdykoliv jste v maléru, stačí štěknout o pomoc. Tlapky připraveny do akce, Rajdre, pane. Díky, že jste přiběhli. V tunelu máme dvojitý problém. Denny nezvládá svůj raketový pohon a vítr neumí vypnout brusle. Vítr? Kdo to je? Paní Margery, tak se jí říkalo, když byla v bruslařském týmu. Na tuhle misi potřebuju špiona Chase. Špion Chase jde přímo do akce. A taky to bude chtít Maršla. Jsem v jednom ohni. Bezva, odvážné tlapky už se ženou. Jsem ráda, že jste tu. Neviděli jsme Dennyho ani paní Margery, co zmizeli v tunelu. Chasey, najdi naše ztracené bruslaře. Jasně, Rajdre. No. Ron. Jedeme moc rychle, nemůžu zastavit. Vydrž! A naval mi můj svetr. Vypustit svetřík! Tamhle jsou. Maršle, Chasey, musíte je zastavit. Hezky! Bezva! Vodní dělo! Síť! Tak tady byl vypínací knoflík. Díky. Díky, Patrolo. To bylo extrémní. To už radši nikdy zkoušet nebudu. Není zač, Denny. Když potřebuješ zastavit raketu, stačí štěknout o pomoc. Tlapky připravené do akce, Rajdre, pane. Díky, že jste přiběhli, tlapky. Čikoleta uvízla v Jakeových rodinných hodinách. A ty se řítí z kopce se sněhovými koulemi v patách. Everest? Sjedeš z kopce a pomocí drapáku hodiny zastavíš. A Rocky? Drapákem dostaneš čikoletu z hodin, aniž bys je rozbil. Protože pro Jakea moc znamenají. Jedeme na zelenou! Rajdre, slyšíš mě? Vidíme hodiny. Pohybují se rychle. Musí to být zběsilá jízda. I pro statečnou slepičku, jako je čikoleta. Sněhové koule je dohánějí. Můžou rozbít hodiny. Ne, když jsme tu my. Ručička hodin je skoro nahoře. Tím se otevřou dvířka. Rocky, až se otevřou, musíš zkusit sáhnout pro čikoletu. Hop, hop, drapáš. Aha, sněhové koule i tak Jakeovy hodiny trefí. Ne, když zařídíme, aby vrazili do sebe. Everest? Odtlač levou, Rocky, ty pravou. Jo, zabralo to. Teď se musíme dostat přes ty muldy a chytit hodiny. Rajdre, zvládnu to rychleji na snowboardu.
bylo, Ofous? Výborně, Everest. Rocky, posuň ručičku, aby ukazovala nahoru. Tak jo, spraveno. Teď pustíme ven Čikoletu. Už bylo na čase, abys vylezla, Čikoleto. Ahoj, Everest, co se děje? Rydre, paní Marjorie a Maynard uvízli v knihomobilu a ten se řítí po Mountain View Road. Už jsme na cestě. Žádný vůz není moc rychlý, žádná tlapka moc malá. Jaycee, předjeď ten vůz a uvolni cestu. To bylo těsné. Ahoj, Rydre, moc ráda tě vidím. Přibliž se a potom vyhoď kotvu. Kotva! Sky, teď, jdi na to. Zdá se, že tu někdo vaří čaj. O, co se to děje? My jedeme? Paní Marjorie, připněte si postroj. Maynarde! Nebojte se, zachráníme vás. Díky, Rydre. To ne. Přivolám další pomoc. Rocky, Rable, sejdeme se u Mountain View Road. Rydre, rychle se sem blíží vlak. Sky, zkus hákem zpomalit knihomobil. Mám to. Autopilot. Nazdárek, vem si pěkně pás. Brzdy nefungují, zkusím nouzovou brzdu. To není dobré. Rocky, Rable, potřebuju rampu. Hele, pomůžeme si ocelovými nosníky. Rychle, vlak už je skoro tady. Dokázali jsme to. Ahoj, Denny. Co je? Ahoj, Alexi. Kde je Denny? Je na tom obřím billboardu. Podívej. Pane jo. Stalo se to, protože starostovi kočky všude rozhazují propagační materiály. Holte mě! Hned tam budeme, Alexi. Žádná velká práce neodolá naší tlapce. Haf, žebřík! Teď se přeles na žebřík. Taky, Denny. Extrémně v pohodě. Pane starosto, nemůžete tu rozhazovat věci. Přestaňte s tím. Ha, dokud nezvítězím, nepřestanu. Sky, musíš rychle zachránit Hamdingra. Do oblak a ještě dál! Rydre, je tu moc balónků! Řekni Hamdingrovi, ať na ně namíří tím dělem a potom vypálí. Starosto Hamdingre, prosím, namište dělem na balónky a vystřelte! Díky. Jeda, kam jste se poděli? Ta motorka je parádní. Vrum, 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 vrum. A je. Moje motorka je pryč. Je. Radši zavolám odvážné tlapky. To bude dobrý, nebojte, jenom klid. Myslím. Všichni se držte. Odvážný Denny X záchranář. Opatrně, Denny. V pohodě, jsem odvážný Denny X. Tak jsem to nemyslel. Ani takhle.
Chasey, zkus je zastavit tvou sítí. Ruff, síť! Výborně, Chasey. A teď zachránit Alexe. Seženu pomoc. Zumo, vezmi si vznášedlo a přijeď ke kopci. Hned! Jdu na to, Rydre, jasně. A je! Záliv! Přímo přede mnou! Žádný strach, kamaráde. Já to zařídím. Tohle je tak hustý! Super! Díky, že jsi nám pomohl, Rydre. Nemáš zač, Alexi. Máš-li problém, stačí štěknout o pomoc. Tlapky připraveny do akce, Rydre, pane! Se zářivou párty starostky Goodwayové se děje něco divného. Její hosté létají v bublinách. A teď je na nás pomoct všem bezpečně dolů na zem. Takže na tuhle misi budu potřebovat špiona Chase. Špion Chase jde přímo do akce. A Marsha. Jsem v jednom ohni. Bezva. Odvážné tlapky už se ženou. Oh, hele, to je mimozem. Zdravím, paní starostko. Rydre, díky bohu, že jsi tady. Odlétají mi hosté do nebe. Jak jim mám naservírovat punč? Juhu! Jedu pro Alexe. Žebřík! Vodní dělo! Hele, tamhle jsou Katie a Kali. Jdu na to! Přísavky. Zipline. Vydrž, Katie, dostanu tě dolů. Hele, počkej, stůj. To jsme jen my, tví přátelé. Neboj se, vypadáme trochu jinak, protože dneska jdeme na zářivou party. Skvělá party, paní starostko. Děkuju, tlapková patrolo, že jste zachránili party a všechny naše hosty. Není vůbec zač. A kdyby vám hosté ještě někdy uletěli, stačí štěknout o pomoc. Tlapky připraveny do akce, Rydre, pane. Díky, že jste přiběhli. Rocky a inspektor uvízli v pevnosti a ta se teď řítí bezhlavě naším městem. Aha! Takže na tuhle misi budu potřebovat Chase. Chase jde přímo do akce. A Rabla. Rabl už se žene. Bezva! Odvážné tlapky už se ženou! Pusťte mě ven! To nejde, nejdřív musíme vyřešit hádanku, abychom otevřeli dveře. Postavili jste to a neznáte odpovědi? Ne, já jen nastavil obrazovky a hádanky vybral počítač. V tom případě pomoc! Ach ne! Pane, pozor na ten zběsilý autobus! Zastavím ten příjezd. A já si beru autobus. Aktivovat autopilota. Připravit. A teď. Tak jo, vy dva. Jízda skončila. Dobrá práce, Zumo. Doufám, že Rabl zastaví ten přívěs včas. Tě. Ruff, navíjak. Přívěs zajištěn. Alexi, ujal by se z toho? Pevnost Adventure Bay je tímto oficiálně otevřena. Jo! Juhu! Díky, že jste nám ji zachránili. Není vůbec zač. Kdykoliv vám ujede pevnost, stačí štěknout o pomoc. Tlapky připraveny do akce, Rydre, pane!
Díky, že jste přiběhli. Někdo sebral Yumi všechny sklenice s medem. I její včelín. Celý včelín? Co? Neuvěřitelné! A ten zloděj taky rozbil plot. Yumina zvířata se rozběhla do polí. Na tuhle misi potřebuju špiona Chase. Vezmeš si speciální brýle a dron a najdeš med i včelín. A Rockyho. Ty opravíš plot a my zatím naženeme zvířata zpátky. Odvážné tlapky už se ženou! Rocky, jdi na to a já se postarám o zvířata. Dobře, že tady mám plaňky. Megafon. Chro, chro, kvík. Čuníci, čuníci. Ty taky, pojď sem, kravičko. Dobrá práce. A teď najdeme med i včelín. Ty včely obsadili mou skrýž. Včelkám se líbí květina na starostově klobouku. Sbírají nektar a z nektaru pak dělají med. Vím, komu zavolám. Ahoj, Raidre, co je? Sky, potřebuju, abys vylákala včelky ze skrýše. Jasně, do oblak a ještě dál. Včelky, mám pro vás kytičku plnou nektaru. A teď je odveď zpátky k Yumi. Rozumím. Včelky se stěhují, aby mohly vyrábět med. Mňám. Díky, že jste ten med našli. I můj včelín, i mé včelky. Kdykoliv máte problém, stačí o pomoc. Podívejte se na celou epizodu na Nickelodeonu.